Máme první neděli v měsíci a tak to často znamená, že je to i první díl nějakého nového seriálu kázání a ten nadřazen se jmenuje Viditelná víra. Seriál o víře, která je vidět. O víře, která svítí lidem okolo nás, aby našli cestu domů. Aby našli cestu k Bohu. Tak tenhle seriál začneme něčím, co někteří z vás vezmou jako domácí úkol, a pro některé z vás to bude výzva. Budeme totiž psát dopis. A já vám za chviličku už prozradím, pro koho ten dopis bude. Je to dopis pro někoho, koho určitě znáte, ale ještě vám neprozradím, kdo to je. Spousta lidí si myslí, že věřícím člověkem se člověk rodí. Tím, že se narodí do nějaké křesťanské rodiny. Ale vy, kdo tu dneska jste a jste křesťani, tak víte, že to takhle vůbec nefunguje. K víře se nedá dostat v porodnici tím, že se člověk narodí. Víra se nedá zdědit třeba po babičce spolu se stříbrnýma lžičkama. Nic takového nefunguje. Zjednodušeně řečeno, člověk se křesťanem stane, když uvěří, že existuje Bůh, který ho miluje a který se o něj zajímá. Když si člověk přizná, že ledacos ve svém životě zkazil, že udělal spoustu chyb, že nejednou selhal. A tady těch věcí ve svém životě lituje. Zkrátka přizná si, že je hříšný. Ale to pořád ještě nestačí k tomu, aby se člověk stal křesťanem. Aby se člověk stal křesťanem, tak musí uvěřit tomu, že Ježíš Kristus se za ty jeho hříchy obětoval, vzal všechny ty hříchy na sebe. A když člověk uvěří tomu, že když dá ve svém životě Bohu prostor, takže se dá začít znova od začátku. Říkal jsem, že je to zjednodušeně řečeno. Ono to má ještě nějaké detaily a má to nějaké důležité pokračování, ale na to všechno se nejspíš podíváme příští neděli. Tohle, co jsem řekl, to je začátek toho, jak se člověk stává křesťanem. A pokud se vás tohle týká, pokud křesťany jste, tak vás teď chci poprosit, na začátku tohoto kázání, abyste se vrátili na začátek toho svého života s Bohem. Abyste si připomněli ten den, kdy vy jste v Boha uvěřili. Abyste si připomněli, do jaký situace Bůh ve vašem životě přišel. Chci vás poprosit, abyste teď rozjeli ty vzpomínky. Abyste se jim nebránili a taky vás chci poprosit, abyste si vzpomněli na člověka, který vám na Boha ukázal. Abyste si připomněli toho člověka, který vás třeba někam pozval. Pozval vás na nějakou akci, nebo vás pozval na nějaké nedělní shromáždění. Nebo vám něco dal, půjčil vám knížku, nebo vám daroval Bibli. Vzpomeňte si na člověka, který na tom začátku byl s váma. A díky němuž tady dneska sedíte, protože skrze něj Bůh přišel do vašeho života. Nebojte se připomenout si i všechny ty pocity, které jste měli. Možná jste brečeli, protože jste si uvědomovali, jakým způsobem jste žili. Možná jste tančili a možná jste tančili dokonce někde venku, protože jste tak byli plní radosti, že vás to úplně přemohlo a přepadlo. Vybavte si i ty pocity, které byly na té startovní čáře, když jste se vrátili domů k Bohu. A když budete vzpomínat na toho člověka, který vás k Bohu přivedl, tak právě pro něj je ten dopis. Chci vás poprosit, aby právě jemu jste napsali ten dopis. A abyste mu v tom dopise poděkovali za to, že vám na Boha ukázal, že u toho tenkrát byl,
Udělejte to co nejdřív. My jsme vám to co nejvíc zjednodušili. Koupili jsme vám obálku, dokonce jsme vám koupili známku a dali jsme vám tam dva papíry a zbytek, ten už je na tobě. Snažili jsme se ti to co nejvíc zjednodušit, ale každý z vás má ve svém životě jinýho člověka, který s ním na začátku byl. A v tomhle vám úplně pomoct už nemůžeme. To už je na každém z vás. A je mi jasný, když pozoruju vaše obličeje, kolik ale se objevuje ve vaší hlavě. Možná to ale zní, že neseženete, už vůbec neseženete adresu na toho člověka, který tenkrát na začátku toho startu vašeho života s Bohem s váma byl. Že se ta adresa nedá sehnat. Ale na to se teď vykašlete. Tím nezačínejte. O tom teď nepřemýšlejte. To první, co udělejte, napište ten dopis. A pak začněte schánět tu adresu. A když zjistíte, že se opravdu nedá sehnat, tak si ten dopis někam dobře schovejte, protože nikdy, nikdy nevíte, kdy budete mít příležitost takovýmhle způsobem tomu člověku poděkovat. Co když zrovna příští týden přijede zpátky z Ameriky, navštíví Hradec, udělá si takovou turistickou prohlídku a vy ho náhodou potkáte v Tesku. Tak mu budete moct říct, a já pro tebe něco mám, můžeš mi dát prosím tě svoji adresu. To další ale může být, že víte adresu na toho člověka, ale přesto, že je to někdo, kdo vám na Boha ukázal, dneska už s Bohem vůbec nežije. Od Boha odpadnul a křesťan to není. Ale je tohle důvod nepoděkovat mu za to, že vás k Bohu přived. A co když se ho to dotkne, co když ho to přivede zpátky do nějakého bodu, kdy si řekne, proč jsem vůbec já Boha opustil. Nepřemýšlejte o tom takhle. Začněte prostě tím, že napíšete ten děkovný dopis. A snažte se tam vypsat a popsat všechno z těch vašich začátků. Můj dopis bude začínat milá Aleno. Chci ti moc poděkovat za to, že. Jsem moc rád, že mi bude stačit jenom 10korunová známka, protože Alena donedávna několik let žila ve Skotsku. Že já bych ještě musel nějakou známku přikoupit. Ale Alena se nedávno vrátila se svojí rodinou ze Skotska. Ještě nevím, kde bydlej. Ještě se mi to nepodařilo úplně vypátrat, už jsem o tom přemýšlel. Hledal jsem na Facebooku a na Googleu a na dalších místech, tak zatím jsem objevil jenom firmu jejího manžela. Ale vím, že jsou zpátky v Čechách. Takže já se chystám v tom příštím týdnu napsat dopis, který bude začínat milá Aleno. A poděkovat jí za to, že se nebála mluvit se mnou o Ježíši Kristu. Že se nebála mi ukázat, že je tady někdo, kdo mě miluje a kdo mě chce zachránit. Kdo mě chce zpátky domů. Ten dopis, který napíšeš, víte, neříkám dopis, který bys mohl napsat. Říkám, dopis, který napíšeš, jednak vyjádří tu tvoji vděčnost a připomene ti, jaký to bylo tenkrát, jaký byly ty tvoje první kroky. Ale taky ti připomene, jak je fantastický, když někdo překoná strach a mluví s tebou o Ježíši. Jak je fantastický, když tě někdo někam pozve a musel překonat strach. Jak je fantastický, když se někdo nebál ti něco dát, protože překonal svůj strach. A to ti pomohlo dostat se k Ježíši. Když napíšeš ten dopis, tak ti to připomene, že i ty máš tohle fantastický povolání. Že i tebe se to týká, protože je to fantastický, když někdo skrze někoho uvěří v Ježíše Krista. A tohle fantastický povolání máš i ty. Jenže kromě toho fantastického povolání, to si uvědomuju, máme i ten strach.
který potřebujeme překonat. Bojíme se s lidma mluvit, bojíme se je někam pozvat, bojíme se jim něco dát. Ten strach v nás je. A k tomu strachu se přidává pocit viny, protože my víme, že bychom měli evangelizovat. My víme, že bychom měli svítit, že bychom měli žít tak, aby se druhý o Boha zajímali. A když s druhýma nemluvíme, když tak nežijeme, tak k tomu strachu se ještě přidává pocit viny. Měl bych, mám, ale nedělám to. Vybavuju si, když jsem studoval ještě teologický seminář, když jsem ještě studoval ETSku, tak ta škola je blízko konečný metra B na Černém mostě. Byl jsem asi ve druháku a když jsem jednou na tom Černáku čekal na metro, tak přesně tady ten pocit viny v kombinaci s tím strachem z evangelizace, s tím říct někomu o Ježíši, na mě padnul. Prostě v té stanici metra to přišlo. A úplně to byl takový hnusný pocit, kdy mi hlavou běžely myšlenky, ty už si tak dlouho nikomu neřekl o Bohu a to studuješ na pastora, studuješ teologický seminář a pěkně v té církvi je ti dobře, ale máš kolem sebe spoustu ještě nevěřících kamarádů, bývalých spolužáků a nikomu z nich o Bohu a o Ježíši neříkáš. A když se mi to takhle hnalo hlavou, tak jsem si řekl, že s tím teda zkusím něco udělat hned teď, když už se tak blbě cítím teď, takže s tím zkusím udělat něco teď, na té stanici metra. A tak jsem tady ty myšlenky zpracoval do takové strašně divné modlitby, kdy jsem Bohu dal několik takových podmínek, za kterých začnu evangelizovat. A ještě tam v té stanici metra. Modlil jsem se něco ve smyslu, jestli, Bože, chceš, abych někomu o tobě řekl, tak ať si sedne na tu sedačku přesně vedle mě, protože tam je dlouhatánská řada sedadel na tom peróně. A já jsem Bohu řekl, jestli chceš, abych někomu vydal svědectví o Ježíši Kristu, tak ať si sedne přesně vedle mě. Předtím, než dorazí metro. A jakmile jsem to řekl, tak od té chvíle už jsem se jenom modlil, ať přijede metro. Tahle moje modlitba se překlopila v to, že jsem si tak strašně přál už vidět ty přední světla toho metra a vědět, že to světlo přijede. Když se někdo blížil, tak jsem ho fixoval očima, navigoval jsem ho, sedni si dál, je spousta volného místa, sedni si jinam. A když se mi všechny podařilo odnavigovat jinam, tak si vedle mě sednul chlápek, asi o 20 let starší než já. Sednul si přesně na tu sedačku vedle mě, přestože tam bylo asi 20 volných sedadel a tam asi 50 volných sedadel, tak on si sednul přesně vedle mě. Tak já jsem se tak k němu otočil, nadechnul jsem se, on se otočil na mě a v tu chvíli přijelo metro. Ten chlápek viděl, že mu chci něco říct, tak já jsem vydech, metro je tady. A nastoupil jsem do toho vagónu. A určitě to pro něj byla dobrá zpráva. Ale mám pocit, že to pro něj nebyla až tak dobrá zpráva, jako to, že je tady Bůh, který ho miluje a který může vyřešit jeho minulost. Že je tady Bůh, který ho miluje až tak, že poslal svého syna, aby všechny ty jeho hříchy vzal na sebe. Já si myslím, že jsem to od počátku pojal blbě, protože jsem prosil Boha o znamení a takovýmhle způsobem. A tak myslím si, že to prostě od začátku jsem to zpracoval blbě. Ale pořád vzpomínám na to, jak obrovský strach jsem tenkrát měl, že fakt budu muset někomu o Ježíši říct. Strach je nejčastější důvod, proč svoji víru skrýváme a děláme ji neviditelnou. Bojíme se, co když se nám lidi vysmějou,
Co když přijdeme o nějaký přátelství? Co když řekneme něco špatně a ten člověk bude spasený nějak špatně? Co když budu na někoho tlačit? Bojíme se, co když, co když, co když? A tohle co když nás často vede k tomu, že neuděláme vůbec nic. Máme strach. A proto dneska spolu otevřeme Bibli a budeme hledat místo, kde ten strach můžeme vyměnit za odvahu. Otevřeme spolu Bibli a budeme hledat místo, kde můžeme dostat odvahu k tomu, abychom rozsvítili svět kolem sebe. Svět, do kterého nás fantastický Bůh postavil, abychom byli součástí něčeho fantastického. Z Bible taky zjistíme, že Ježíšovi následovníci měli úplně stejný problém se strachem, jaký máme my. Báli se přiznat, že mají s Ježíšem něco společného. Vybavte si jenom Petra, krátce po Ježíšově zatčení, kdy se Ježíš dostal před židovský soud. Na Petra ukázala služka a říká, tenhle byl také s tím Ježíšem Nazareckým. A Petr říkal, já nechápu, o čem to mluvíš. Já s ním nemám vůbec nic společného. Proč se Petr schoval? Proč ta jeho víra v tu chvíli byla neviditelná? Protože se prostě bál. I učedníci měli stejný problém, jako máme my. A v knize skutků vidíme, že se s učedníkama stala změna. Že se s tou jejich zbabělou vírou něco stalo a najednou byli jim. Nalistujeme si skutky 4. kapitolu. A za chvíli si přečteme text od 23. verše dál. Ale ještě než se dostaneme k tomu 23. verši, tak bych vás rád uvedl do kontextu. Ježíš Kristus byl zatčen, o tom už jsem mluvil, Ježíš Kristus byl ukřižován, 3. dne vstal z mrtvých, po několika týdnech, kdy se setkával se svými učedníky, je Ježíš vzat do nebe ke svému otci a na rozloučenou svým učedníkům říká, vy mi budete svědky, dostanete moc a sílu Ducha Svatého a budete o mně mluvit s dalšíma lidma. Pak je 2. kapitola letnice a ve 3. kapitole Petr a Jan jdou na shromáždění, do chrámu. A u toho chrámu sedí chromý člověk, leží chromý člověk. Petr s Janem se za něj modlí a ten člověk je uzdravený. A protože po spoustě let konečně chodí a může se hejbat, tak v Bibli čteme, že ten člověk skákal radostí, běhal, tančil, byl z toho totálně hotový a všichni to na něm viděli. A když se ho ptali, jak se mu to stalo, tak on mluvil o apoštolech a mluvil o tom, že byl uzdraven skrze jméno Ježíše Krista. Apoštolové to hned využili ke kázání a Petr mluví o Ježíši. A hned si je židovský autority, který mají ten chrám pod svojí správou, pozvou na kobereček. Protože v chrámě můžete mluvit o Bohu obecně, můžete tam mluvit o víře, v chrámě můžete mluvit o morálce, můžete tam mluvit o zákoně, ale jak se Petr s Janem dozvídají, o Ježíši v žádném případě ne. Dojde to až tak daleko, že Petr s Janem jsou zatčený a zůstanou chvíli ve vězení. Když potom je pustěj a oni jdou domů, a teď už se pomaličku blížíme k tomu verši 23, tak za chviličku přijdou k těm svým, tam je napsáno, když přišli ke svým lidem. Zajímalo by mě, jestli si cestou ke svým lidem o něčem povídali. Jestli Petr s Janem
rozebírali tu svoji situaci, do které se dostali. Protože já si umím představit, kdybych v té kůži byl třeba já s Patrikem Soukupem, podobně jako na tom byli Petr s Janem, takže kdyby nás propustili z toho vězení, tak já bych Patrikovi cestou říkal, tyjo, to bylo těsný. To bylo fakt ofous, teď nás mohli zabít, takhle jsme byli jenom chvíli ve vězení. A hned, jak se Patriku vrátíme do sboru, hned, jak se vrátíme do církve, tak se budeme modlit, jestli nám tím Bůh nechce něco říct. Jestli nám třeba Bůh nechce říct to, že v Jeruzalémě nemáme nic říkat o Ježíši. Že je lepší, aby se církev přestěhovala trochu někam jinam. Že prostě teď je v Jeruzalémě nepřátelský prostředí a neměli bychom o Ježíši vůbec nic říkat. Ty ho uvědomuješ si, jak těsný to bylo. Já mám obavu, že takhle nějak bych mluvil já. Protože často ten strach o tom mluvit s druhýma o Ježíši ve mně je. Ale Petr s Janem nic takového neříkali. Přišli domů a co se dělo dál, tak to najdeme právě ve Skutcích, ve 4. kapitole od 23. verše dál. Když byli propuštěni, přišli mezi své a oznámili jim, co jim řekli velekněží a starší. Když to uslyšeli, jednomyslně pozdvihli hlas k Bohu a řekli. Jednomyslně pozdvihli svůj hlas k Bohu a modlili se. Církev si neříká, co budeme dělat. Petr s Janem, chápete, ty musíme přece chránit. Ty musíme odstínit od každého nebezpečí. Teď oni to ještě spoustu nakážou a ještě toho spoustu napíšou. Co budeme dělat v této situaci? Církev ale nepanikaří. Aspoň ta ve Skutcích ne. Protože oni vědí, co mají dělat. Mají problém, ale je potřeba ho přinést Bohu na modlitbách. Oni jasně vědí, že v té chvíli je potřeba se modlit. A za co byste řekli, že se modlí? Za požehnání pro Petra a pro Jana? Za jejich ochranu, aby už se nikdy do vězení nedostali? Bože, ochraňuje a žehnej jim. To je mimochodem jedna z nejčastějších modlitev v církvi. Za ochranu a za požehnání. Ale oni ne. Když začínají tu svoji modlitbu, tak věnujou dost času tomu, aby si připomněli v té modlitbě, čemu vlastně a komu vlastně věří. Ta jejich modlitba, to je chvalospěv na Boha. To je modlitba, kdy se otevírá celý vesmír. Pojďme se podívat, jak se modlí. Když to uslyšeli, jednomyslně pozdvihli svůj hlas k Bohu a řekli, panovníku, ty, který jsi učinil nebe i zemi, i moře a vše, co je v nich, ty jsi skrze Ducha Svatého ústy svého služebníka našeho otce Davida řekl, proč zuří národy a lidé zamýšlejí marné věci? Králové země se postavili a vládcové se shromáždili společně proti pánu a proti jeho Kristu. V tomto městě se opravdu sešli Herodes a Pontius Pilát spolu s národy i s lidem Izraele proti tvému svatému služebníku Ježíšovi, kterého si pomazal, aby učinili, co tvá ruka a tvůj úradek předem určili, že se má stát. Oni se modlí a v té modlitbě nezačínají otázkou proč. Proč se nám to, Bože, musí dít? Proč se to muselo stát takovým služebníkům, jako je Petr s Janem? Proč se to musí dít v církvi? Mysleli jsme si, že začíná nějaký fakt dobrý období. Proč, Bože? Tohle není začátek jejich modlitby. Oni se vůbec nedívějí tomu, že se to děje. Oni si uvědomují, že jsou součástí něčeho úžasného.
něčeho, co vymyslel Bůh, něčeho, co naplánoval Bůh. Že jsou součástí proroctví o spasiteli, který se pořád ještě naplňuje. Že proroctví o spasiteli neskončilo tím, že Ježíš zemřel, byl vzkříšen a byl vzat do nebe. Ale že proroctví o záchraně světa pokračuje skrze ně, skrze církev. Oni jdou do té modlitby s tím jedním velkým wow. Tohodle my jsme součástí. David něco prorokoval. Ještě dřív, než byl stvořený svět, Bůh to měl vymyšlený a ono se to pořád ještě děje. A my jsme toho součástí. Toho, na co čekali generace, že se stane, tak se děje teď a tady a skrze nás. A Bůh nás do toho pozval. Bůh řekl, pojďte se mnou do toho. Buďte toho součástí. Buďte uprostřed toho všeho. Všimněte si, v jakých různých podobách se v té jejich modlitbě opakuje, že Bůh to má všechno pod kontrolou. Bůh, který stvořil svět. Bůh, který inspiroval Davida, aby řekl nějaký proroctví. Bůh, který ho ignoroval Herodes i s Pilátem. Ale nakonec Herodes s Pilátem udělali jenom to, co Bůh dopředu naplánoval. Bohu se nic nevymklo z rukou. Bůh to má všechno pod kontrolou. A v různých podobách to v té modlitbě církve zní. Tohle je náš veliký Bůh. On to má všechno pod kontrolou. Od stvoření světa po stovky let prorokování a zjevení. Až do téhle chvíle. Protože nic nekončí. Tohle byl tvůj plán, Bože. Tohle byl tvůj plán od začátku. A my jsme ti, kdo ho teď naplňují. To je tak skvělý, Bože. Slyšíte to v té modlitbě? To je tak skvělý, Bože. Modlí se církev. To je modlitba, co? Jenže to je víc než modlitba. Tohle je přemýšlení o evangelizaci. Oni se modlejí, přemýšlejí o evangelizaci a říkají, to je tak skvělý, Bože. To je tak skvělý, že jsi to takhle naplánoval, to je tak skvělý, že jsi to takhle vymyslel a že my můžeme naplnit proroctví, které jsou stovky let starý. Že to pořád ještě pokračuje. To je tak skvělý, Bože. Mohl bych vám tady přečíst různý statistiky, kolik lidí se na celém světě obrátilo jenom v posledních 50 letech ve srovnání s celou historií lidstva předtím. A ty statistiky by vás ohromily. Mohli bychom si tady říkat různý svědectví, ale čísla nám nepomůžou a i když jsem moc rád za svědectví, svědectví nám nepomůžou, protože statistika nás nezbaví strachu a svědectví nás často na chviličku povzbudí, ale nezbaví nás strachu. To, co skutečně potřebujeme, prožít to, co zažila ta první církev. Potřebujeme, aby nás novou silou zasáhlo. Jak velký a svrchovaný, jak velký a úžasný je náš Bůh. A že my jsme součástí něčeho úžasného. Že prostě tahle církev, která se tady schází neděli co neděli, tady prostě není jenom bum prás na chviličku. Ale víte, proč tady je? Protože Bůh ještě před stvořením světa vás vymyslel. Protože Bůh ještě před stvořením světa vymyslel, že si sem občas v neděli sedneme a že budeme říkat o tomhle úžasném Bohu v tomhle městě, ve kterém jsme. Uvidět, že prostě je to součástí stovky let starých proroctví, které ještě neskončily, protože jsou to proroctví o spasiteli, o záchraně tohohle světa. A ty proroctví ještě neskončily, ty proroctví se pořád ještě naplňují a my jsme toho součástí. Nevypadáte přesvědčeně. A já to chápu. Já to fakt chápu. Víte, proč to chápu? Protože to, co tady říkám, jsou jenom slova.
A ty moje slova to nedokážou udělat. Aby nás zasáhli na tom místě toho našeho strachu a rozstříleli ho na kousky. Nedokáže to statistika, nedokážou to slova kázání. To všechno je na to krátký. Ale modlitba na to krátká není. Tvoje osobní modlitba, tvoje osobní setkání s tím velkým, svrchovaným, fantastickým Bohem v modlitbě na to krátký není. I tebe tenhle velký Bůh zve, pojď do toho se mnou, staň se toho součástí, buď uprostřed toho všeho. Ale aby tohle všechno čerstvým způsobem zasáhlo tvoje srdce, tak se to srdce potřebuje otevřít skrze modlitbu. A tenhle příběh, který si tady pročítáme ze skutků ze 4. kapitoly, ukazuje, že evangelizace začíná na kolenou. Evangelizace to není ta chvíle, kdy překonáš strach, otočíš se k tomu člověku v metru a řekneš, pane, i když mi nejste vůbec sympatický, chci vám říct, ještě předtím, než přijede metro, že je tu Bůh, který vás miluje. Ne, tam ta evangelizace nezačíná. Evangelizace začíná na kolenou. Evangelizace začíná na modlitbách. A dokonce na těch modlitbách toho můžeš udělat tak strašně moc, že potom budou stačit 3 věty nějakému člověku a jeho srdce se obrátí na ruby a on se obrátí k Ježíši Kristu. Modlitba totiž připravuje lidský srdce. Modlitba dává prostor Duchu Svatému ve tvém srdci i v srdcích těch lidí, kterým budeš něco říkat. Modlitba připravuje atmosféru víry. A jak uvidíme za chvíli, modlitba připravuje půdu pro divy a zázraky. Modlitba, to je to místo, kde najdeš odvahu rozsvítit svět kolem sebe. Na koleno. To je to místo, kde najdeš odvahu rozsvítit svět kolem sebe. A nyní, pane, pohleď na jejich hrozby a dej svým otrokům se vší smělostí mluvit tvé slovo. Pokračují učedníci v té modlitbě. Jeden verš, 2 modlitby. První za lidi kolem křesťanů. Pane, pohleď na jejich hrozby. Pane, podívej se na ně. A ta druhá je za křesťany. Dej svým otrokům smělost mluvit tvé slovo. A teď do těch modliteb dosaďte sebe a svoje okolí, lidi z vašeho okolí a to jejich. Jejich hrozby, jejich výsměch, jejich starosti, nebo naopak jejich bezstarostnost, jejich problémy, jejich pýchu, prostě to jejich, co jim evidentně brání, aby dali svůj život Ježíši Kristu. V případě ty prvotní církve, oni se modlili za takovou agresi proti evangeliu. Pane, podívej se na jejich hrozby. A když budete listovat Biblii dál, tak zjistíte, že jedním z největších agresorů, který vystupoval proti církvi, byl Pavel. Ale taky zjistíte, že i tenhle jedna z největších hrozeb pro církev v té doby se setkala s živým Ježíšem a dala mu svůj život. A já jsem přesvědčený o tom, protože se církev modlila tady ty modlitby, že prostě tahle modlitba si našla Pavla, ze kterého se stal apoštol Pavel. Pane, pohleď na jejich hrozby. Tahle modlitba měnila lidský srdce kolem učedníků a padla taky na apoštola Pavla, změnila jeho srdce a on dal svůj život Ježíši Kristu. Když se modli za lidi
který jsou kolem tebe. Měj ale v tom nějakou aspoň trochu strategii, protože někdy se jako církev modlíme za všechny a ve výsledku se nemodlíme vůbec za nikoho. Součástí tady toho vašeho balíčku, kromě toho dopisu, který připomínám, abyste nezapomněli napsat, je taky taková jednoduchá kartička, která má velikost vizitky a vejde se vám do peněženky, do patušku, do kabelky. Přemýšlejte třeba o 5-10 lidech z vašeho okolí, za který se začnete pravidelně modlit. Možná ne každý den, ale budete se za ně modlit pravidelně. Tady tu modlitbu. Nebo podobno. Bože, podívej se na ně. Dotkni se jejich srdce. Připrav jejich srdce. Začněte svoji evangelizaci na modlitbách. Možná ještě vůbec předtím, než s tím člověkem promluvíte tváří v tvář, začněte svoji evangelizaci na modlitbách. Já jsem nedávno na jedné konferenci slyšel svědectví Davea Pettyho, který má modlitební seznam tady těch 10 lidí. A on, když se na ten modlitební seznam podívá za uplynulých 20 let, protože tam má ještě nějaký spolužáky ze školy, tak 8 z 10 lidí tady toho seznamu už patří Ježíši Kristu. A možná si řekneš, 20 let, to je strašná doba. Ale 8 životů přece za to stojí. Jeden člověk se může ohlídnout a říct si, modlil jsem se za 10 lidí a 8 z nich už patří Ježíši Kristu. A to druhý, do té druhé modlitby, dosaď sám sebe. Dej mi Bože, abych se vší smělostí mluvil tvoje slovo. Verze českého ekumenického překladu říká, dej mi, abych s odvahou a odhodlaně mluvil tvé slovo. Přidej do svého života tuhle modlitbu za odvahu. Přidej do svého života tuhle modlitbu za smělost. Když to uděláš, tak se stane několik věcí. Když se takhle začneš modlit, tak si daleko víc začneš všímat otevřených dveří kolem sebe. Otevřených dveří pro evangelium kolem sebe. Začneš daleko víc být citlivý, být citlivá na lidi, kterým už můžeš něco říct. A to je dobrý. To, co ti možná potěší trošku míň, když se takhle začneš modlit, tak se budeš dostávat do situací, kdy budeš muset čelit tomu svýmu strachu. Ale bude to v situaci, kdy rozhodně budeš mít sílu ten strach překonat. Budeš mít sílu překonat, čelit tomu strachu, někoho někam pozvat. Třeba 14. března na Café 316. Já mám taky nafasovaný nějaký pozvánky. Zítra, i když je náš Davidek nemocný, jdu do školky a pozvu minimálně paní ředitelku, ale chci pozvat i další paní učitelky na Café 316. A budu zítra tak jako odevzdat knížky do knihovny a pozvu paní vedoucí z pobočky Pražského předměstí, jestli se koukáte, tak se připravte, zítra tam jsem. A pozvu jí na Café 316. Protože mi to přijde jako takový dobrý most. Pozvat jí třeba na něco takového. Když se začneš takhle modlit, budeš všímavej na otevřený srdce pro evangelium. Budeš muset čelit svým strachům z evangelizace, ale dostaneš sílu ten strach překonat. Ale taky, když se začneš modlit, tak budeš naproti Božím divům a zázrakům. Když se začneme modlit za lidi kolem nás, když se začneme modlit za svoje srdce, tak půjdeme naproti divům a zázrakům. Vztahuj svou ruku k tomu, aby se dála uzdravení, znamení a divy skrze jméno tvého svatého služebníka Ježíše. Na začátku jsem tady vyslovil přání, abyste napsali děkovný dopis tomu, kdo vám pomohl poznat Ježíše. Ale ještě víc vám přeju, abyste takovejhle nějaký dopis
mohli začas dostat. Aby nejeden člověk vám poděkoval za to, že vy jste byli těma, kdo mu pomohl potkat Ježíše, kdo mu pomohl najít cestu zpátky domů k Bohu, tak začni svoji evangelizaci na modlitbách. Přidej do svého života pravidelnou modlitbu za 5-10 lidí ze svého okolí a za jejich záchranu. A přidej do svého života pravidelnou modlitbu za sebe, za svoji odvahu, aby se vší smělostí mluvila, aby se vší smělostí mluvila Boží slovo. Já si myslím, že v České republice už je na čase, aby se tady začala třást zem, když se církev modlí. Ale vy jste církev a když se vy nezačnete modlit, tak se prostě země třást nebude. Když se nezačnete modlit za svoje přátele, když se nezačnete modlit za lidi ze svého okolí, když se nezačnete modlit za svoje srdce a za odvahu k evangelizaci, tak se země v České republice nikdy třást nezačne. A když se pomodlili, zatřáslo se místo, kde byli shromážděni. A všichni byli naplněni Duchem Svatým a směle mluvili Boží slovo. Modlitba. Modlitba je evidentně to místo, kde dostaneš odvahu rozsvítit svět kolem sebe. Amen. Šifra mistra Leonarda. Podivné symboly a zakódované poselství. Tak někdy působí křesťanství na ostatní. Jak říct dobrou zprávu tak,
aby byla srozumitelná i pro naše okolí. Na to se podíváme už příští neděli a připomeneme si, že zhasnutý maják je nebezpečnější než skalnatý útes. Stejné následky totiž může mít i víra, která na nás není vidět. Březnový seriál kázání Viditelná víra ukáže, jak svítit lidem v našem okolí, abychom jim ukázali cestu domů.